Už vydá Luky Bystro a dneska jsem tady s Nojkem. Čau. A dneska to je zase informační video a takzvané upozornění před Edim. Tady to je varování, protože vlastně my s Nojkem jsme volali s Edim. Volali jsme skoro každý den a víme o něm to hodně. Takže chceme vás upozornit, ať se s ním nekamarádíte a tady ty věci, protože vlastně je to blázen, zbláznil se, je to gay, je to prasák, je to uchyl a může vám to dosvědčit i Justin a Adam a normálně vám to může i dosvědčit Mickey, takzvaný red guy. Takže chci vám říct, že my s Nojkem toho víme hodně, máme hodně fotek. Takže jestli nás nebudete věřit, protože Justin a Adam a Mickey, možná i já, natočíme pak videjko, takže bude i vyjádření od Justina a tady ty věci. Takže jestli nám nebudete furt věřit, tak bohužel musím zveřejnit ještě další fotky, které jsou ještě víc extrém. Nojek jich má taky hodně, takže dávejte si prostě pozor, tady to je video, který je varování, takže prosím dávejte si pozor. My jsme tady právě na policejní stanici, protože tohle už je na policii, sorry, tohle už je na sociálku, ale no, zatím to řešit až tak hodně nebudu, ale prosím dávejte si pozor. Nojku, chceš ještě k tomu něco říct? Jo a já jsem ty fotky musel smazat. Proč si je musel smazat? To byl na důkaz. No, já jich mám stejně taky dost a mám jich dost i normálně z pár týdnů, takže chci říct, dávejte si pozor. Velký pozor, jinak se může stát úplně cokoliv. No, jinak tady pozdravuju do videa Nojka, pozdravuju tady do videa Justina, Adama a Mickeyho. Zatím čusky.